pomsta je sladká. Dělat v partě lidí je docela problém a někdy tam řešíte i jiný problémy. Viď, Markéto, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, tak jaký to je problém? No, máme docela velký problém s jedním takovým debilem, co u nás pracuje, protože máme na dílně kluka Mirka a ten je postižený, ale je v celku úplně v pohodě. A tenhle ten debil, Radim se jmenuje, furt do něj šije a nenechá ho vůbec na pokoji, takže nám je to líto, tak jsme prostě řekli, že ho musíme nějak nachytat. Dobře, tak já to udělám a ty buď na telefonu, ano? Ano. No? No dobrý den, to je Radim. No, kdo volá? No, Radíme, poslouchejte mě, já jsem zástupce muzea a chtěl jsem se vás zeptat, nechtěl byste si přivydělat? Myslím jako o víkendu. A jak jako přivydělat? No, já bych vás potřeboval na turné Národního muzea právě, jo. My tady jako máme výstavu a rozhodli jsme si jako udělat putovní, jo. A co bych tam jako měl dělat? No takhle, já bych vás potřeboval zapojit do týmu. Jo, a rovnou vám řeknu částku, ať se bavíme konkrétně. Za víkend by to bylo 2000 plus ta doprava samozřejmě, jo? To je dobrý, no. A co teda, jako co bych tam měl dělat? Já bych potřeboval, abyste tam smrděl. Co, jako jak smrděl? No, poslouchejte mě, to je výstava z doby kamenný. No. No a to je výstava o neandertálcích, jo? A vy jste určitě slyšel tu reklamu, můžete je vidět, slyšet a cítit. No, jako, co já s tím, jako, ty... No, já vás potřebuji právě do toho týmu domorodců, jakoby, neandertálců. Jako, že bych tam dělal nějakého vola, jo? No, budete prostě členem tlupy, budete dělat různý pazvuky a to všema otvorama těla. To si jako ze mě děláš prde? Ne, nedělám, ne. Co vůbec, kdo volá? Poslouchej mě, Radíme. Sedete si na šutr, jo, budete mít na sobě kůži, před sebou mamuta a budete smrdět, to je celý. Kdo to je, tyve, kdo volá? No ne, poslouchej mě, co ti říkal zástupce muzea, jo. A normálně úplně mi z tebe slzej oči, takže jsi ideální, prostě jsi ten typ, co smrdí po telefonu. Co tohle to je za řekni mi, kdo volá, No, i to vyjadřování teďko, to je skvělý, vy budete normálně neandrtálec jedna báseň, jako, to je bomba. Poslouchej mě, ty hovado, já si odpoledne udělám výlet do toho tvýho skl***nýho muzea a najdu si tě a rozbiju ti tam držku, ty zmeren, muzejní k***. Pomsta je sladká. No vy jste fakt ubohej debil. No co tohle to je za p***? Tady Markéta, tohle to je za celou partu z práce. Jak z práce? To je nějaká debilovina, ne? No nám už taky špadí, tak si pořád utahujete z Mirka v práci. A co vám neudělal? Co vám vadí, když je stejně blbej? Ne, pro nás jste blbec akorát tak vy a jestli s tím okamžitě nepřestanete, tak vám uděláme normálně v práci peklo, že vás z tý práce vyštípeme. Nech mě bejt a vy***te se na to, vy hovada debilní. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.